věnováno statečným hasičům všude na světě, kteří riskují své životy, aby zachránili životy druhých. Hoří! Hoří! Hoří horní heršpická hospoda Hrbatý hrozen. Hostinský hrubež hýká hrůzou. Honí hasiče, hubuje, hořekuje, huláká. Haste honem, hýbaj, hovada! Hasiči hovno hasí. Hledají hlavní hydrant. Hoří holubník, hnojiště, huspenina, hudebníkům housle, harfy, harmonika, hašiš. Hoří husické halapartny, hoří historické hebrejské hieroglyfy, hoří hektolitry handlovaného Hennessy. Hoří Hrubešova hnědá Honda. Hilfe, hilfe! Haleká hysterický henleinovec Havránek. Hoří Hakenkreuz, Himmelherrgott! Už hajzle. Houf heršpických hokejistů ho hbitě hákuje holemi. Hoří herna. Hoří Hubertusy, honosné haveloky herecké honorace, hrubě hazardující horentními honoráři. Hoří hřívy huculských hřebců handlíře Hlavsy. Handicapovaným hoří hrby. Hoří holínky hospodáře Hanáka. Humus. Hormonální hybrid homosexuál Horáček hladí hubici hasičské hadice hýžděmi. Hinduista Hirš hypnotizuje hodonínský horizont. Hurá, hydrometeority! Halucinace. Hoří hasiči horečně hledaný hlavní hydrant. Hospoda hořela hodinu. Hotovo. Hirošima hadr. Hořeniště halí hustá hmla. Hostinský hrubež hloubí hroby. Hyeny hodují. No ty zadní pneumatiky asi vydrží. Ale ty jedou takový velký hodně. Ten člověk vodí se podle mě o 10 metrů. Proboha! Stodola taky hoří! Hadice! Přivezte hadice! To zas bude noc.
Bohužel je po mohníčku. Jo, hodně ty. Hele, ty vole. To ne, už zase. Tak tohle je, to je masek, jo. Ozák dohasil v 4:30. Ale když jsme přišli my, tak už to jenom doupalo. Miluju táboráky. Připomínají mi mé dětství. A ani nepohrdnu trochou alkoholu. Kdysi dost dávno, jako za starých časů, lidi zapalovali ohně a vyprávěli o těch, o které přišli. Házeli do ohňů obětiny, aby zahnali zlé duchy. Většinou staré kosti. To si vybavuju, proto se tomu taky říká bonfire, že jo? Chtěla jsem říct, že se tomu říká bonfire. Ve staré angličtině to je pálení kostí. Postavte vatru z kostí a spalte stíny. Protože od této chvíle se stíny prodlužují. Noc bývá delší a v temnotě se na sebe musíme spolehnout. Sami všechno neuneseme. Takže, má tu někdo starý kosti? Tak jo, začnu.